A je to takovou odměnou pro pořadatele. Dnešek i zítřek odjíždí posádka 32. Štefan Říhánek. Yeah.
Ivan se tváří nespokojeně. Dostanete krásné pamětní mince, medaile. Ivane, co mělo znamenat to gesto? No defekt na poslední jednotě, ztráta 4 minut a špatný pořadí ve dvou kolkách. Ze začátku ne, bohužel ten konec nevyšel. Jde defekt, no. No, defekt, ale velký propad. Co lidi, co dopadli hůř, závodníci? Určitě byli jsme u toho. No, takže vaše auto je celý, vy jste v cíli, že nejste zrovna první, budete příští rok.